Prostor amfiteátru na Mosteckém Benediktu se během nedávného květnového nedělního odpoledne zaplnil nezvyklým množstvím lidí, hlavně dětí. Co se tady dělo? Už 14 let pořádá dětská organizace Zálesák Most akci s názvem Květem pro veřejnost, kde se mostecké neziskové organizace prezentují a ukazují občanům města Mostu, jakou činnost pro ně připravují a co všechno dělají. Celkem 17 nejrůznějších neziskových organizací zde tedy prezentovalo svou činnost zaměřenou ve valné většině na volnočasové aktivity pro děti a mládež. Akci podpořilo statutární město Most, které je v této oblasti velice aktivní. Převážně to jsou organizace koordinační skupiny číslo 1 komunitního plánu města Mostu, rodina, děti, mládež, ať už to jsou mateřská centra, skauti, Zálesák, Kassandra, jsou tady ale také Charita Most, městská policie, hasiči tady budou z Malého Března. Na pódiu amfiteátru a také před ním se rozběhl program, který zahájila ukázka stále populárnějšího strolleringu, tedy cvičení maminek z kočárky. Připraveno bylo i vystoupení žáků Mostecké základní umělecké školy Floriana Leopolda Gassmana. Děti si slunečného dne užívali naplno. Akce na Benediktu zkrátka dokázala, že mostecké neziskovky mají co nabídnout.